jdeme do hlavního pořadu. No, pro mě už to bude třetí grand finále, takže do třetice z našeho dobrého zvítězí, doufám, ten nejlepší. Doufám, že to bude skvělý, že se budeme všichni bavit. Jsem vynervovaný, kdy vám zapomínám text. Ale to, to kecáš. V popisu práce mají, abych se jim líbil, že jo? Super. A on se nám líbí. Já ho mám strašně rád. Já jsem si k němu spravil citový vztah. Ano, já jsem strašně rád, že Kali projevil svoje sexuální zaměření, takže... Odehrává se ve mně hrozný strach. Jakým způsobem už se ozývá ta zodpovědnost vůči výkonu, tak doufám, že to klapne.